Vzácná bytosti, vítej u další epizody našeho podcastu o józe, o meditaci, o energii, o znameních a o jogovém oblečení. Tato epizoda se jmenuje Jídlo, péče o tělo a oblečení. Možná se vám tato témata zdají taková povrchní, ne spirituální, ne hluboká. Ale jak za chvilku uvidíme a jak si řekneme, tak já se na tyto všechny projevy ducha, tyto hmotné projevy, dívám z hlediska energie a pracuji s nimi tak, aby sloužily na mé cestě rozvoje a plnění si vlastních snů. Hned na začátku bych chtěla říct, že se nepovažuji za odborníka na vaření, na jídlo, ani na kosmetiku, ani na oblečení, ale považuji se za člověka, který vnímá energetický náboj všeho, co nás obklopuje, a z tohoto hlediska budu povídat v tomto podcastu. První část této epizody bude o jídle. Proto mám na sobě, pokud mě teď vidíte na YouTube, zástěru. Moji nejoblíbenější zástěru, kterou jsem si koupila tady v Portugalsku a která je pro mě symbolem vědomého vaření, vědomé přípravy jídla a radosti z této přípravy. Nyní poodstoupíme trošku dozadu a podíváme se na moje dětství, protože já jsem se narodila jako vegetarián. Co tím chci říct je, že od narození, od malička, jsem odmítala intuitivně maso. Můj mamulášek to zcela respektoval, za což jsem jí doteďka velmi vděčná, ale samozřejmě jsem se setkala s lidmi, kteří to nerespektovali, jako třeba paní vychovatelky v družině. A do jisté míry, vlastně jenom v jedné situaci, i můj tatínek. Co se dělo, bylo takové pro mě velmi nepříjemné, protože mě tyto lidé se snažili donutit, abych to ochutnala, protože často slyšíte, ale vždyť nevíš, o co přicházíš, dokud to neskusíš, musíš to zkusit. Přitom já z hlouby duše cítím, že na té vnitřní úrovni víme, co je pro nás, abychom zkusili a co pro nás není, abychom zkusili. Protože se nacházíme v obrovském poli, kde existují nekonečné možnosti a chtít po každém, aby zkusil všechno, z mojeho hlediska nedává úplně smysl a především tehdy, když ta duše to odmítá. Takže co se normálně dělo potom je, že to maso jsem odmítala, když to jednou na mě zkusil můj tatínek, tak jsem to s dovolením, musím říct, vyzvracela. A ve družině se dělo to, že jsem seděla hodiny a hodiny u té flákoty a nesnědla jí, až to paní vychovatelka se mnou vzdala, anebo jsem to maso schovala do pytlíčku a vzala jsem to domů našemu psovi. Toto zdůrazňuji, že jsem se narodila jako vegetarián proto, aby zde bylo srozumitelné, že to není moje racionální rozhodnutí, ale že to vychází zevnitř. A toto je rozdíl. Víte, v čem je rozdíl? Rozdíl je v tom, že potom nemám potřebu chodit po světě a říkat, že být vegetarián je lepší, že by ostatní lidé měli být také vegetariáni. Toto já vůbec necítím, protože stejně jako když se někdo narodí s blondětými vlasy a někdo s černými vlasy, tak přece nebudou chodit po světě a říkat, ale ty bys taky měl mít černé vlasy, když já jsem se narodila s černými vlasy. Vnímáte, co chci říct. To znamená, pokud je to přirozené, pokud je to vrozené, tak potom to není takový ten ohraničený názor, který nás odděluje od ostatních. A proto jsem takový měkký vegetarián a nevadí mi, když přede mnou někdo jí maso. Já to ctím a ctím také, že někteří lidé ho potřebují. A když už jsem se dotkla tady toho tématu vegetariánství, tak ještě je úplně malinká zmínka o veganství, protože já jsem měla období v životě, kdy jsem byla čistý vegan. Ale bylo to také jenom proto, že jsem cítila toto volání zevnitř těla, že teď je čas na to být vegan, ne protože je to lepší, ne protože je to zdravější, ne protože je to správnější, ale protože zevnitř jsem cítila toto volání, to znamení, že nyní pojď, budeme vegani. No a jakmile jsem cítila, že mám chuť nebo volání jíst sýr, tak jsem si zlehka sýr začala znovu dopřávat. Tím chci říct, že z hloubky své duše cítím, že v této oblasti jídla, ale ve všech dalších oblastech, neexistuje správně nebo dobře. Protože všechno je neustále v pohybu. Princip vesmíru je pohyb a zaseknout se na nějaké jedné variantě nám málo kdy slouží. Tato epizoda vznikla na základě toho, že jsem dostala od vás vzácné dotazy na to, právě co jím. Ale já bych nerada, aby toto moje video nebo tento můj podcast zazníval tak, že já budu doporučovat
co je správné nebo co je lepší jíst nebo nejíst. Celá toto naše setkání je o tom, abychom si každý sám pro sebe uvědomili, co je to moje vnitřní volání. No a když jsme u toho vnitřního volání, tak já samozřejmě slyším ten dotaz, a co když mi to pořád volá k dortům nebo k majonéze, já třeba mám ráda majonézu. Pokud jsme naladění na své tělo, tak je malá pravděpodobnost, že půjdeme do extrému proti sobě. Není nic špatného na tom si dát dort, není nic špatného na tom si dát majonézu. Z mojeho hlediska zase samozřejmě respektuji jakýkoliv jiný názor. Avšak pokud půjdeme do disharmonie s vlastní duší, tam nastává ta neplecha, o které se potom zmiňujeme. A to je právě to, když jdeme v jakékoliv oblasti svého života do nějakého vychýlení, čemuž říkáme extrém. Extrémy nám málo kdy slouží, a pokud nám slouží, tak to je jenom, abychom se odpinkli. To znamená, pokud jsem na jednom extrému, na jedné straně, tak mě to odpinkne na druhou stranu, do druhého extrému a až potom teprve do středu. Pokud jsem si vědomá svého středu hned teď, a já věřím zase z hloubky duše, že máme ten potenciál, každý z nás být si vědomý toho středu, který je mimochodem také pořád v pohybu, to je důležité si uvědomit, že je to dynamická rovnováha, která se neustále modifikuje a mění. A my, pokud jsme se toho vědomi, tak jsme v harmonii s vlastní duší. Tak, teď to vemu více od podlahy, o tom, co opravdu teda jím a nejím. Takže už jsme se ujasnili, že nejím maso. A co tedy jím? Já mám ráda jednoduchost v jídle. Takže když jsem někde sama, tak se stravuji velmi takovým prehistorickým, jednoduchým způsobem. A to je moje nejoblíbenější kombinace rýže, fazole a avokádo. Tuto kombinaci já mám úplně nade vše, protože aniž bych to analyzovala, ta analýza vždycky u mě přichází až po zkušenosti. Takže ze zkušenosti vím, že mi to dělá dobře. Vím, že mě to volá, proto to jím, proto zatím jdu. A potom ta zpětná rozumová analýza mi říká, že ano, toto jídlo pro mě skrývá nebo mi nabízí všechno, co v životě potřebuju. To znamená kvalitní tuky v podobě avokáda, kvalitní karbohydráty nebo sacharidy se tomu říká v podobě rýže, fazolí, a samozřejmě fazole obsahují i kvalitní bílkoviny a zároveň i vlákninu. Takže tato kombinace je něco, co mě nezatíží, to znamená najím se a nemám pocit, že usnu na 2 hodiny a zároveň mě krásně vyživí. Potom, co miluje, jsou další kombinace jako těstoviny s hutnou, tomátovou omáčkou. Říkám hutnou, protože já tam potřebuju mít vždycky ty kvalitní tuky a proto používám kokosový olej, který nevařím, ale vždycky do té omáčky přidám. Až naposledy, když už je to vypnuté a není to na sporáku. Často do této omáčky si třeba rozmixuju právě znovu ty fazole, aby to mělo ten potenciál, jak jsem říkala, u toho prvního jídla. Další moje velmi oblíbená kombinace je thajské veganské curry, kde zase je báze kokosové mléko, hodně kokosového oleje, zase, který nevařím. A zase tam jsou ty dary přírody, které cítím, že mě volají a dělají mi dobře. To znamená, není to z mojeho racionálního rozhodnutí, že fazole jsou zdravé, někde jsem si to přečetla, ale mě opravdu to tělo říká, já mám chuť na fazole. A jsou to různé druhy fazolí a vůbec luštěnin, třeba i čočku mám velmi ráda. Takže do toho curry si přidám všechno to, co mě volá, na co mám chuť, a to bývá brokolice. Brokolice absolutně miluju. Fazole do toho dávám. I tofu, i když tofu nejsem úplně takový velký nadšenec tofu, takže tofu třeba jím jenom jednou za čas, kdy cítím to volání. Tady ještě, než budu pokračovat v tom, co ještě jím, si dovolím poznámku o ajurvédě a právě o té důležitosti výběru, toho vnitřního výběru potravin, protože každý to bude mít jinak. Já tady jmenuju věci, které mě dělají dobře, protože já jsem z hlediska ajurvédy pita a vlastně pokud bych to potom studovala zase zpětně, tak se dozvídám, že ano, tyto potraviny jsou se mnou v souladu. Jenže já preferuji ten způsob, že se napojím na své tělo, napojím se na svoji duši, na to, kde cítím harmonii, tam zatím jdu, než abych studovala nejdříve ajurvédu a podle toho si vybírala ty těstoviny, protože tento způsob, tomu říkám trošku jako zvenku dovnitř, oslabuje
naše spoléhání na intuici a právě na toto volání ze svého těla. Proto já bych spíše doporučovala, abychom se ladili do nekonečna, ladili na sebe, na své tělo, než abychom to studovali v knihách a podle toho si ty potraviny vybírali. Takže ideální je taková kombinace těchto dvou, to znamená, ano, ladím se na své tělo, poslouchám, jdu za tím, vybírám si potraviny v harmonii s tímto voláním. A pak se dočtu, že ano, to je skvělé, ale možná ještě bych k tomu mohla přidat toto, o čem jsem nevěděla, nebo jsem to neuměla dát do slov právě z tohoto vnitřního volání. Takže tahle kombinace je podle mě úplně skvělá. Dále, co mám moc ráda, je zase na bázi kokosového oleje. To je takový můj nejlepší přítel. Jsou různé kaše. Já mám ráda rýžovou kaši, vločkovou kaši. Používám k tomu buď to ovesné mléko, nebo kokosové mléko, protože takové to běžné kravské mléko, to skutečně nemůžu. To jsem nepila už, to se ani nepamatuju, kdy naposledy jsem měla, protože to skutečně cítím, že není pro mě. A dávám si do toho oříšky, to je další zdroj těch kvalitních tuků a minerálů. A dávám si do toho na oslazení banán, protože tady zase zmínka o cukru. Já nemůžu jíst takový ten rafinovaný cukr. Zase to není moje rozhodnutí na bázi toho, že jsem někde slyšela, že není zdravý. Ale mě zkrátka začne, pokud bych si dala něco, co má hodně tohodle bílého cukru, začne škrabat v krku a hořat mi tváře, což je velmi nepříjemný pocit a podle mě dost jasné znamení, že to nemám pít nebo jíst, protože to se třeba týká i takových těch sladkých nápojů, to vůbec nemůžu, ale zase potřebuji zdůraznit, že to není moje rozhodnutí, protože v hlavě vím, že to je nezdravé, ale protože moje tělo to zkrátka odmítá. Takže tu ovesnou kaši například, když si vezmeme, tak já si oslazuju banánem. Když si ten banán do toho přidáte a trošku povaříte, tak on malinko pustí tu sladkou chuť a pokud nemáme ty buňky úplně převálcované tady tím rafinovaným cukrem, tak ta sladká chuť jde cítit už z těch samotných vloček. Ona je taková velmi, anglicky to slovo subtle, jemná, podprahová, ale o to taková chutnější mi připadá. Jedno z mých nejoblíbenějších jídel je mexické jídlo, to znamená, když si uděláte domácí salsu, kde zamícháte, buď to rozmixujete, anebo najemno pokrájíte rajčata, cibuli, česnek a koriandr. Toto třeba mi úplně stačí, trošku sole. A to je opravdu tak povznášející a výborné jídlo, i když tady zase trošku zmínka o česneku a cibuli, pokud jsou syrové, tak já také můžu jenom v malém množství, protože oni jsou na jedné úrovni velmi zdravé tyto produkty země, protože například česnek má antibakteriální schopnosti, ale zase z hlediska ajurvédy, kde já jsem vůbec nejsem odborník v ajurvédě, ale jsem tam něco pochytla a zase, protože mi to dávalo smysl, tak si to pamatuji. A to je, že tyhle dvě potraviny, česnek a cibule, zároveň trošku jakoby stahují něco, čemu se říká ojas a co bych připodobnila životní energii. Takovému tomu napojení na to vyšší, na takovou tu nejvyšší dětskou božskou radost. Takže já syrový česnek a cibuli taky ne úplně často, ale jednou za čas je to prostě výborné. Například té salse, to samé platí pro guacamole. Guacamole je takový ten pokrm z avokáda, kdy právě přidáte česnek, cibuli, můžou do toho být nakrájená najemno rajčátka. A stačí trošku citronu a sůl a je to zase absolutně dechberoucí. A v kombinaci s tím, co je moje nejoblíbenější a co jsem zmiňovala na začátku, rýže, fazole, ani tam nemusí mít tu tortilu, ta tortila je tam pro mě třeba trošku navíc. A v této kombinaci je to opravdu něco dechberoucího. O tom teď tak hodně povídám nadšeně, protože včera jsme akorát s Markem tuto kombinaci měli a museli jsme oba dva říct, že to je absolutně dechberoucí a neskutečné. Další takový zázrak na této planetě podle mě je humus, což se tak jako česky divně, že jmenuje. Ale když jsem byla v Izraeli, tak mi bylo vysvětleno, že to slovo humus, hummus anglicky, znamená cizrna. Takže prostě cizrnová pomazánka. A tady je velké nedorozumění z nějakého důvodu, nechápu proč, protože tato potravina pochází z Blízkého východu a tam ji najdete vždy ve variantě bez česneku. A vůbec nechápu, proč v Evropě
po celé Evropě, co jsem kde byla, tak se do humusu přidává trošinku česneku. A já musím říct, že mi to tam vadí, protože to ruší tu oříškovou chuť. Když byste ochutnali humus například teď ve Spojených arabských emirátech nebo v Izraeli, tak to je taková lahodná oříšková chuť, která je tak vyživující. A když jsem se v Izraeli svého kamaráda ptala, jestli do toho teda opravdu nepřidává česnek, tak se na mě podíval, jako kdybych spadla z višně a vůbec nechápal, jak by česnek mohl souviset s humusem. Takže pokud máte humus rádi, tak doporučuji si ho připravit sami podle těch pradávných receptů z Blízkého východu a připravit ho bez česneku. Tak, na tomto místě bych ráda zmínila jeden výzkum, který se týkal toho, jakým způsobem a v jakém prostředí jíme, který mě velmi zasáhl zároveň, protože ta informace je velmi cenná a proto bych ji ráda s vámi tady sdílela. A to je, že probíhal výzkum, kde se krmily dvě ovce. Představte si dvě ovce vedle sebe, akorát, že jedna směřuje na jednu stranu hlavou a druhá na druhou stranu. Ta jedna ovce směřovala hlavou tak, aby jí zrak mířil na vlka, který byl zavřený ale v kleci, třeba o 100 metrů dál, docela daleko, ale zkrátka ta ovce toho vlka viděla. Ta druhá ovce, která mířila na druhou stranu toho vlka, neviděla, protože k němu byla zády. Dostávali úplně to stejné jídlo, ve stejném rytmu, ve stejném složení. A ta ovce, která se pokaždé, když jedla, dívala na toho vlka, to znamená přeloženo, byla ve stresu, tak zemřela během asi roka. Já přesně nevím, já se nepamatuju čísla, takže přesně nevím, ale pamatuju si, že prostě zemřela. A ta druhá ovce žila dál, veselá a šťastně. Tím chci říct, že od té doby, co jsem tohle slyšela, tak si dávám velký pozor na to, abych nejedla ve stresu. Pořád dokola si připomínám, že jsem tady na návštěvě, že každá minuta je vzácná a drahocená a že je potřeba v každé této minutě být ponořená, přítomná, nenechat se někam odlákávat a to především do budoucnosti takového toho, ještě musím ale stihnout tohle nemám čas. To je iluze. Já jsem tuto iluzi měla hodně dlouho a velmi silně, že nemám dostatek času na všechno, co chci stihnout, že tady toho je tolik krásného na této planetě a vůbec jenom okolo mě, že se to zkrátka nedá. Ale cítila jsem, jak v sobě tímto přístupem buduju napětí a jak to napětí mi skutečně hluboce neslouží. Takže na závěr této první části našeho dalšího dílu bych chtěla říct, že nejdůležitější je poslouchat volání vlastní duše, znamení, vlastní intuice, volání těla více než cokoliv jiného, co je okolo nás, protože to zevnitř je vždycky to nejdůležitější a pokud jsme ve svém středu, což není těžké se dostat do vlastního středu a jsme napojeni na toto jemné volání, toto volání není hlučné, je jemné, tak potom nemůžeme udělat chybu v ničem, ani v jídle. A úplně na závěr ještě jednou, uvolnění v těle, uvolnění do přítomnosti, ať už dělám cokoliv, ať jím, nebo vařím, anebo cokoliv jiného, je to absolutně nejstěžejnější. Tak, na tomto místě... Marko? Yeah? Are you coming here, or? Am I interrupting you? No, but I'm shooting the video. Okay, then shoot your video. But do you need anything? Yeah, I do. Kids? So sorry. Say hello. Look at her. Hello. Yeah, I know. Hey, this is Marco. You're not. I'm shooting. That's all I wanted. I'm so sorry. No, don't worry.